nebo téma naší české konference je samozřejmě jasný. Dukla před sezónou, Dukla v sezóně a Dukla po sezóně. Takže poprosím o krátké úvodní slovo pana Štěpana. Tak pokud mám začít já, tak co se týče té přípravy, tam my jsme spokojení. V podstatě ta příprava byla hodně tvrdá. Pevně věříme tomu, že v té sezóně, která bude dlouhá, se nám to vrátí. Ten tým ukazuje určitou kvalitu, takže budeme rádi, když se klukům bude takhle dařit i dál. Máme mladý tým, spousta těch kluků bude hrát první sezónu mezi spělýma de facto na 22. Takže z toho i vycházíme. Neděláme si krvnaný ambice. Na druhou stranu věříme tomu, že ten tým nějakou sílu má a bude záležet, jak ta sezóna bude probíhat. A já pevně věřím tomu, že i fanoušci nám pomůžou a budeme tím vyzvat, aby tomu týmu pomohli, aby našlo nejkrát svoji tvář. A tak, jak to bývá u těch mladých hráčů, pokud se chytnou, tak dokázují předvádět velmi dobré výkony. Bude hodně záležet na těch divácích, jak rychle se budou tady cítit jako doma a jak rychle budou podávat ty výkony, na které jsou v téhle chvíli trénovaný a na který mají i výkonnost. Jinak já bych spíš to hodnocení té předsezónní přípravy nechal na trenérovi, protože ten si má to každý den. Takže poprosím Petra Vlka o krátké hodnocení přípravného období. Mluvíme o ledě? O ledě. Dobře. Tak samozřejmě těch 7 týdnů, ono to vlastně ten konec července a celý ten srpen, ono je to hodně dlouhý, protože vlastně tam ty tréninky se prolínají jak se suchou přípravou, tak s posilovnou a trénují se dvakrát, třikrát, někde čtyřikrát denně, takže jak říkám, je to těžký a dlouhý, ale jak říkal tady Peďa, měříme tomu, že to přinese ovoce a že nám to v té sezóně pomůže, protože taky už bylo řečeno, máme tam hodně mladých kluků a tam je to potřeba mít hodně postavený na ty fyzické kondici, protože ve spoustě situací to řeší trošku divočej, což stojí více sil, než by to stálo třeba zkušeného hráče, když mluvím o nějaký situaci, takže z tohoto důvodu jsme volili přece jenom tu přípravu takovou malinko vydatnější a i vlastně ty přípravní utkání potom prokázali to, že doufám, že jdeme tou správnou cestou, tam vlastně skoro z toho kostou vodu ty utkání se odehrály velice dobře, ale samozřejmě tam přišel trošku propad v těch dvou zápasech s Kladnem a Střebíčí. Jo, kdy se těch gólů dostalo hrozně moc, ale ono v tomto období se to těžko posuzuje, protože tam my nevíme, kdy bral soupeř, co se týče tréninkových dávek, kdo bral dříve, kdo později a on se to potom projeví až v té sezóně, takže těžko se to porovnává, ta výkonnost, ta kvalita těch hráčů, ale když to vezmu potom, vlastně my jsme potom turnaji na tom Slovensku, kdy jsme odehráli tři velice kvalitní zápasy, potom trošku hafli do koksu, když to řeknu, tu naší hantýrkou a na těch dvou zápasech s tím Kladnem a s tím Třebíčí to znát bylo, ale potom postupem času se z toho ty kluci dostávali a ty dvě poslední utkání se hrály velice dobře, takže věříme tomu, že v tomhletom trendu budeme pokračovat i v té soutěži. Poprosím kapitána z pohledu hráče, jaká byla ta příprava? Tak, z mýho pohledu staršího hráče. Bylo to náročný, jo. Myslím si, že zápasů bylo hodně a první tým tam byl znát. Těch pár zápasek prostě nám nohy nešly, ale myslíme si, že ta cesta, kterou jsme se vydali, tak bude ta správná. Věřím, že prostě rozstřelit to začneme nějak poprzovat a ty výsledky se k nám dostanou. Bylo řečeno, že máme spoustu mladých hráčů, jak moc je složité jako kapitán kočírovat na ledě? Tak na ledě. Kabině, no. To víte, je to někdy. Člověk musí zvýšit hlas a prostě říct jim, že takhle prostě to třeba nejde a být na někdy zlý jak pes a výsledky se pak dostaví, no to nemůžeme vědět.
furt jakoby je hladit a říkat, jo, nevadí, dobrý, a to zítra to přijde. A prostě musí člověk někdy zvýšit hlas a říct si, že tak to prostě nebude, bude to tak, jak to chceme, aby to bylo, a on to musí respektovat. A kdo to nerespektuje, tak pak s náma má i problém. Dobře, tak to bylo to před sezónní období, teď nám startuje sezóna. Jaké cíle? My vycházíme z toho, co tady bylo řečeno, že ten tým je mladý a je tam spousta kluků, kteří mají v sobě ten talent a do budoucna budou určitě dobrý hráči. Na druhou stranu bude tam spousta kluků, kteří budou poprvé postaveni do role, že na nich záleží výsledek toho týmu. Z toho vycházíme a naším tím prvním cílem teďka do té západní části je vytvořit si co nejlepší pozici do play-off, tak aby jsme měli co nejlepší výchozí pozici. Sledujeme a věříme tomu, že to mužstvo bude v druhé sezóny zrát a ty kluci také budou skvělé zkušenosti, tak se to bude projevovat i na té herní kvalitě. Já bych využil toho, že bych chtěl vlastně poděkovat všem partnerům, kteří teda v této chvíli můžu říct, že máme smlouvy uzavřené a sezonu pokrytou, tak bych chtěl poděkovat fanouškům a zároveň vyzvat, aby nás navíc podpořili, protože je to jednoduchý, že tohle tam trojúhelníku, Dukla, partneři a fanoušci, to je jediné, co můžeme udělat, si navzájem pomáhat a tím tlačit tu Duklu dál. Nikdo jiný nám nepomůže, takže to je v podstatě na těch subjektech. Takže jim děkuju a zároveň bych chtěl, aby nás teda hodně podpořili a aby byli pro ty mladý hráče tím šestým hráčem v poli, který bude zvedat jejich sebevědomí a bude jim pomáhat v tom, aby tu sezónu úspěšně prošli a aby jsme bárně jako tým byli úspěšní. Tak v této chvíli bych se dostal k dalšímu tématu naší tiskové konference, to jsou změny v kádru. Už se řekl, že je tady spoustu mladých kluků, nových tváří, můžeme zveřejnit soupisku. Soupisku můžeme zveřejnit, ty asi máš tak u sebe, je dokupy. Vycházeli jsme z toho, že v loni se nám celkem osvědčili ty kluci, kteří k nám přišli z Karlových Varů, takže jsme se pohlídli i tam, domluvili jsme se s Karlovými Varama na to, že ty hráči k nám půjdou na hostování. Takže jsou tady v podstatě na hostování na celou sezónu. To byla i jedna z našich podmínek a stále je, že hráči, kteří hrají u nás v Dukle, tak chceme pak vlastně účastníkem toho lízení, takže musíme se vším souhlasit a ke všemu se vyjadřují trenéři v případě, že přijde nějaký požadavek z jejich mateřských klubů, ale jinak fungujeme tak, že ty hráči jsou tady napevno na danou sezónu. Máme v kádru na soupisce i dva mladí golmany, na trenérech, jak dalece využijeme, jsou taky nadějní. Taky bychom jim rádi dali šanci do budoucna, aby ukázali a budoucna se nezbraní mohli stavět. Pak je v tom, nebudu každého číst, asi to nemá smysl. Dá se říct, že 17 hráčů z tohoto kádru patří Dukle Jihlava, máme na ně registrační či hráčská práva. Zbytek jsou hráči, kteří jsou u nás na hostování na celou sezonu s jedinou výjimkou, a to je Grieger, který vlastně přišel až na poslední chvíli a u kterého teda si Karlovy Vary vymanili to, že v případě potřeby si ho můžou jakoby stáhnout. Takže to je jediný hráč, který tady si dá na ten režim. A potom je pár těch starších kluků, se kterými počítáme i s tou rolí, že pomůžou těm mladým hráčům jejich růstu a usměrní je tak, aby ten tým fungoval jako tým. Já děkuji. Pánové, vaše otázky? Soupiska v tuto chvíli je hotová. Je možný, že během týdne 14 dnů, jak začne extraliga, se může objevit nějaký další hráč? Tak možný je cokoliv. Samozřejmě, pokud by přišla nějaká velmi dobrá nabídka na nějakého dobrého hráče ve střední věku, což je prostě kategorie, která je nedostatková všeobecně, tak bychom určitě byli schopni se o tom bavit. Ale že bychom nějak v té chvíli plánovali nějaký velký změny v kádru, to zatím ne. Musíme i vycházet prostě z reálných finančních možností, které jako plánujeme. Další otázka.
ty bary už tady padly, ale ty hráči zvolu je tady hodně, takže ta spolupráce s Hradím a nějaká to malejší, nebo to prostě jenom tak vyšlo? No, ono totiž z varu, že? Oni zase vary díky tomu, že hráli tu juniorskou KHL, tak ty hráči mají z republiky, takže z varu, ale Kohout a Kavu se zmeně setí na druhé je z Ústí. Oni tam byli stažený celkem dobrý hráče z celé republiky a oni naopak kvitovali to, jaký pokrok ty hráči u nás udělali, takže oni taky byli rádi, když bych to řekl trošku na dnešní, že je dali na výchovu jako k nám. Že to jsou kluci, který mají tu kapacitu do budoucna hrát extraligu. Abych samozřejmě byl nejradši, kdyby to bylo tady, ale to je zatím vzdálená budoucnost, čeká nás představa zimáku, takže v této chvíli, a já si myslím, že Dukla takhle fungovala vždy, je naší roli i výchova těch hráčů pro ten hokej. Jsme tady dva roky před sezónou mluvili o tom, že cílem je baráž, letos se tam, jak to slovo padlo, to jsme přijedou střízlivost, okora, nebo jak jsem to říkal, takže není to úplně první cíl baráž, takže si říkal, že to je do play-off nejlepší pozice, ale jaký ten cíl má už to jako? Tak to je otázka, je samozřejmě hráče, každý hráč chce vyhrávat, že jo, ale nechceme si dávat teďka přehnaně ambiciózní cíle, aby jsme jim ještě svazovali ruce tím, že když náhodou budeme pátý, takže neplní umístění, že chceme být do čtvrtého místa, když řeknu takhle. Ale prostě počítáme s tím, že to mužstvo má kvalitu a bude i postupně zrát, takže uvidíme. No. To. Když se nám to hráče říct, no, co cítíte? Tak jako, já si nemůžu mluvit za hráče, ale za sebe. Člověk, když dělá nějaký sport, může dělat cokoliv, jakýkoliv sport, tak prostě chce vyhrávat. To není o tom, prostě, že si tady přijde za hrem, si ho lidem. Určitě ten tým chce vyhrávat, ale nemá cenu si tady říkat, že budeme první a pak budeme druhý a budeme nervózní, že nejsme první. To jako, ta sezona je hrozně dlouhá, jako může se stát cokoliv. Jako, nehrajeme to první rok my starší hráči, jo, takže jako, víme co se v té sezóně může stát. Jo. Nějaké, třeba oni se to viděli, že prostě nedařilo se nějaký, jako, ne, že by se nedařilo, ale prostě ta sezona nějak probíhala a pak poslední skupinu se zase extrémně dařilo. Jo. A nakonec toho bylo nějaké umístění, někdo říkal, že je to špatný, je to, no, ale prostě tak realita byla taková, nějak to vzali, jo. Jak to bude letos, to jako vám nikdo neřekne. Dávat si nějaké cíle je dobrý, super, ale jako zbytečně by to člověka nějak svazoval, nebo ty hráče. Jak říkám, jako, sezona je dlouhá, my určitě, jako, já můžu mluvit za sebe, nemůžu mluvit za všechny, ale každý, nebo já teda osobně, když něco hraju, tak chci vyhrát. Kuličky na dvoře, nebo tenis, cokoliv, jakýkoliv sport. Jo. Proto to člověk dělá, člověk to nedělá, protože si jde zahrát, jo. Člověk jde vyhrát. Jedna věc je, jak je cíl hráčů, druhá věc, jaký je cíl partnerů klubu, jestli sponzoři, dejme tomu, nevyvinuli nějaký, nechci říct tlak, ale nějaké přání třeba, kde by rádi viděli klub v letošní sezóně. Musím říct, že v tomto případě si musím znovu se opakovat, poděkovat partnerům za podporu, že náš tlak je velice korektní, že tam ani z jejich strany nepíšte nějaký přehnaný tlaky na to, kde by se Dukla měla pohybovat. My si všichni v podstatě vědomí ty reality, která je složená prostě z finančních možností, ze zázemí, který máme a tak dále. Takže tohle z toho pohledu ani ze strany partnerů nebo nějaký externí tlak na nějaký vysoký ambice. Ještě jednu otázku, promítla se nějaký, já můžu tady se brzo zeptat teď, ale Jiřek je generální partner, vlastně Kolihrala, teď víte asi, že Lukovici přišel pod nového vlastníka, už tam třeba proběhly nějaké jednání ve vztahu partnerství Kolihrala nebo zrovna tak jako vy, jsem se i já pro tu informace dozvěděl z novin, takže nemám k tomu žádné blížší informace. Nemůžu říct, jestli to budou mít nějaký vliv na naší spolupráci, ať už pozitivní nebo eventuálně negativní, v této chvíli neumím odpovědět. Budu jenom rád, že pokud Ježek získal svýho partnera zahraničního, pokud se ta spolupráce s Ježkem prohloubí. Jinak Ježek je naším nejvýznamnějším partnerem, vždycky jsme to říkali a můžu jenom opakovat, že jim děkuju za celou tu spolupráci, co máme a za sebe můžu, že jsme vždycky dělali, co bylo v našich silách, aby jsme naopak to se jim propagovali a zlepšovali tak prostě i pro ně ten jejich biznis. Ptal se, jak, promiň? Ale se rozšel, když se ptal, když jsme měli těch partnerů, tak nového partnera vlastně získala i celá soutěž. Tak jestli to nějak ekonomicky projeví i pro kluby jednotlivý, což vlastně dneska nevíte, že soutěž získala nového partnera, nebo jméno, tak jestli je to pro nás nějak výhodné pro kluby. To je právě důvod, proč jsem svolával původní termín. To je ten důvod, protože se v pátek se svolával, v pátek nebo v sobotu?
Pátek večer. Pátek večer se svolávalo mimochádné zasedání vlastně aktivu první ligy. Je to velmi zajímavý partner i ekonomicky pro ty kluby. Takže z toho hlediska je to posilovat rozpočet v každém případě. Jinak rozpočet je povinný navýšení třeba? Ano, je to konkrétní navýšení, kdy vlastně poputují peníze i do jednotlivých klubů. Není to jenom prostě nějaký aktrový nebo imidžový plnění, je tam skutečný ekonomický plnění, který se bude rozpočítávat na 14. No, jedná se vlastně o to, že budou mít název ligy a budou mít reklamu na helmách a reklamu na mantinelech na všech stadionech. Vrátit, máte nějak třeba ošetřeno, že v tuto sezónu tam proběhne veškeré plnění ze strany jakoby partnera tak, jak má, nebo se může stát, že v polovině sezóny třeba je, že odejde třeba z důvodu nového? Takže zatím dotržovala smlouva tak, jak byla stanovená, smlouva je podepsaná ještě na 3 sezóny, jestli se nepletu. Já nemám žádný signály o tom, že by nový majitel uvažoval o něčem jiným. To jsou vlastně teďka trošku celkem brzký otázky. Jo. Já naopak, já budu jenom rád, pokud, jestliže tam to byla takhle silná ekonomická skupina, pokud se ta spolupráce prohloubí a ta podpora se to ještě zvýrazně. Dobře. Zeptám se, jaký je momentální zdravotní stav týmu, protože v přípravných zápasech byly nějaké zranění. Na středu, jak je to připravené? Já byl ráno pryč, takže to musím pojít. To je asi otázka na mě. Takže teďka vlastně v této fázi, když vezmu dnešní trénink, tak jediný, kdo není ve 100% tréninkovém zápřahu, když to takhle řeknu, tak je David Honzík, který vlastně měl natržený přitahovač a ještě tam nějaký takový dozvuky jsou, ale dneska už byl po konzultaci s lékařem, tak už byl na ledě a sice nedělal žádný, že by tam prostě blázně potom dělal ty střely do rukavic, už chytal ve stoje, prostě už byl v té výstroji, takže to je jediný, který teďka, dá se říct, laboruje s něčím vážným. Samozřejmě, a teď jsme tam měli nějaký bolízky, ale ty kluci se nám vlastně včera večer vrátili. Tam pana trenéra, soutěž tam se zkvalitnila tím, že spadlo jedno extraligové mužstvo, takže je to komplikace nebo slabá soutěž, těšíte, nebo jaká ta soutěž bude? To je hezký. Zkrátka. Uvidíme po mý čtvrtině. Tak jaká bude dlouhá? Určitě to v každém případě, i když oproti jiným ligám asi tak dlouho, ne, protože nebo respektive, když beru tu základní část, protože se snad končí brzy, máme to tam trošku nacpaný, ale já věřím tomu, že i tyhle ty týmy, které vlastně se dostaly teď do té naší soutěže, tak zaprvé, jak jste říkal, bude to kvalitnější. Další věc, přibyly týmy, které přitáhnou ty diváky do těch ochozů, takže věřím tomu, že já i těm klukům, co určitě bude hrát dobře, nebude hrát ještě na Slávy, takže to všechno hraje pro. Samozřejmě, že ty týmy budou kvalitní, to už nám zase trošičku stěžuje tu práci takovou, co se týče bodů třeba, ale já věřím tomu, že ty body dělat bude. Takže věřím tomu, že ta sezona bude dobrá z našeho pohledu. Samozřejmě, já to tady podotýkám vždycky, ono záleží na zdravotním stavu, jo, a ono to tak je, třeba oni, jak říkal Jirka tady do Vánoc, to nebylo zrovna to pravý, tam jsme se potýkali ze všim, ale potom vlastně ta sezona se dodala dobře a věřím tomu, že kdyby se nám vyhýbali ty, v tom, vlastně po té sérii s tím Kladnem, jsme měli aspoň těch 20 lidí, tak jsme byli ještě si myslím, důstojnějším soupeřem jsme byli tomu Chomutovu, protože jako ty první dva zápasy tady jo, tam jsme vlastně, dá se říct, už ten poslední zápas hráli kluci, který za tu sezonu odehráli 4-5 zápasů a byli jsme nuceni postavit do té soupisky, takže já věřím tomu, že když se nám tyhle ty věci vyhnou, ty kluci budou zdraví, tak budou dobře. Já ještě pustit další otázku. Řekl se, že sezona sice je napěchovaná, jsou tam 2 týdenní přestávky. Je to pro vás jako pro trenéra výhoda, že můžete třeba na to tlačit
tam je to hlavně o těch zraněních a o takový tom, že z těch kluků na chvilku vypnout, protože určitě po těch zápasech jim dáme nějaký den volna, protože teďka, když dobře, my jsme teďka po tom posledním utkání s Budějovicima klukům dali 2,5 dne volno a vlastně to do konce září tam je tuším jeden jediný den volný, kdy se nebudou muset jít, jo, takže a takhle dá se říct, je to každý měsíc, takže ta přestávka týdenní určitě, jak co se týče hlavy, že si od toho ty odpočinou a další věci, dolečení tě zranění a takový třeba tam bude v té určitý fázi potřeba na něco šáhnout, na něčem potrénovat, takže i z tohleto hlediska je to dobré. Jak jste spokojený s doplněním kádru, protože byste vlastně během přípravy avizovali, že byste ještě rádi přivedli jedno zkušeného obránce, jedno zkušeného útočníka, nakonec nikdo takovej nepřišel, tak jak jste s ním spokojený? Tak já to řeknu takhle, ale to už je vlastně o tom, ono, kdyby byl zkušený bek, pravák, 28 let, umí vystřelit, umí přihrát, jo, tak proč tomu bychom se nebránili, ne, Jirko? Co? Tomu bychom se asi nebránili. Kdyby přišel pravý křídlo, zase pravák, dobře bruslil, viděl. No, protože laváku tady má na habaku, takže, jo, takže... No, ale taky, protože přece jenom, jak říkám, je potřeba pravák střelec do přesilovky, protože přece jenom aby to bylo rozředěný, tak tomu se nikdo bránit nebude. Jo, ale jak říkal Štěrbán, nabídka a možnosti. Takže... Ale ona nebyla ani nabídka, ty obránci v podstatě nejsou. Ty prostě na trhu obránce pravák 28 let. Ty vystřelit a rozehrát a hrát přesilovku a oslabení, tak prostě takový hráč na trhu nebyl. Třeba nevím, že jste jednali s Zemanem, kdy mu teda 28, tak jak to vypadá s ním, jestli je možnost, že byste tady byl, nebo jestli už opadl? On z rodinných důvodů zatím odmítl. Co bude dál, neumím říct. Ale tam šlo spíše zase o ty rodinné důvody z jeho strany. A se vrátím k tomu, jsme mluvili, že je spousta týmů s bývalýma extraligovýma zkušenostma. Hraje se týmu obecně lepší proti těmhle soupeřům, než proti těm, co boří a nechcou hrál ty? Tak nesmí být moc dobří, takhle to řeknu. Jo. Když je to tak nějak v té naší úrovni, tak je to v pořádku, když ty metlý týmy chtějí hrát ten hokej a není to tam zavřený, když já nechci jmenovat. Jo. Takže samozřejmě těm klukům se hraje lehče víc. Jo. Ne, že tam naráží nám mezi modrými mančárami do zdi, ale že i ty týmy chtějí ten hokej hrát. Samozřejmě ono, zase nemůže nikdo brát tu účelnost toho. My taky chceme hrát dobře defenzivně, ale zase nechceme dopředu mít ty ruce volný. Takže ono je to těžké, ale určitě, jak jsem říkal na začátku, ty týmy, které se tady teď s kterými se budeme potkávat, tak ty hokej hrát chtějí. Prostě. Jsou tam velký problém, jak zapadli, nebo nějaký problém? Tak problém, trošku komunikační, no, protože my tu ručinu oni zase s nima ta domova je taková, protože zatím malinko složitější, ale dá se říct, že se na všem se dohodneme. A herně pomůžou? To věřím, to může hodit, jinak by to nebylo. Jinak oni mají dlouhodobější kontrakt, takže jsme začali učit česky. Já třeba ještě ruštinu pamatuju, takže my se nějak domluvím, ale ty kluci v kabině už to ruštinu nepamatuju. Tam ten problém bývá. Musíme se s tím vyrovnat a naši snahou bude naučit je prostě co nejrychleji z česky, aspoň ty základní ty hodky, prostě mu pratit, tak aby byli schopni komunikovat na tom ledě. A ještě se tam už tady pamatuju slovo, zjiví se, jo, je tam nějaký posun nebo... Neumím říct, v současné době probíhá nějaký ten studie, kdy vlastně architekt má víc své představy, co by se s tím dalo dělat a pak se uvidí.
nebyl jsem na schůzce s ním, ani nějak nesvolával nějaký komunikační schůzky kvůli, takže jsem taky sám v očekávání, s čím pan architekt Buchta vlastně přijde. Další otázky? Pokud nejsou, poprosím, vám poděkuji všem třem aktérům blízké konference za účast, vám také a poprosím vše dobré. Děkuji. Čau. Jiřino, my se uvidíme ráno. No a přijdu. Já taky přijdu.